Taky jen nekoukej, rytmus tomu dej, to znáš, to víš, tak pojď to rozehrát. Je to vášeň, je to síla, co nám nedá spát, jsme zakletí, cítíš to, co já. Jaký sadista. Co to má být, nejdřív klasika, hned potom tahle diktátorka? A odpoledne znova balet. Musíte pořádně roztáhnout nohy. To jsi přece trénovaná, tak jaký pak copak? Hele, Roberte, kdybych ti urvala to, co máš mezi nohama, přestaneš s těma kecama. Ne, ale bude je pronášet fistulí. Hele, a nemohla by si to utržený potom dát mě, já totiž sbírám talismany. Ale ten kluk na nás pořád tak divně kouká. Co? Jsme dobrý, ne? Moc pěkný. Mohl bych si šáhnout? Ty jsi nějakej drzej. Aby si mohl šáhnout, to bys musel chodit na tuhle školu. No a nebo se taky slíkni. Hele, super svale. Sám čumíš jak pero z gauče, tak proč myslíš, že nejsi ze školy? Co jsi to řekl, ty kaštánku? Ale počkej. Hele, nejsiš ty ten novej? No tady si tohle vyplníš. Teď si pojď pro klíč a povlečení. No, jdem. Jo, bydlet budeš tady, se Sašou. Imre Červeňák, ale říkaj mi Imre. Jo, já jsem Alexandr Tobičík, ale říkaj mi Sáša. Tak jdem. Na představování budete mít ještě spolu. Takže oktáva. Co to je, prosím tě? Oktávka. A ještě mám fáby a bavoráka.